Jirka. Krejčí. A tady je Blimel a dává gol. Přehled ve hře Davida Krejčího, Romana Červenky a rychlost a dobré přečtení hry celé situace Matěje Blimela, který si výborně najel. Sklenička. Krejčí. A rozjetý Červenka, má tam ještě Blimla. Červenka, Blimel, pěkla. Je právě na ten střed s tím drátkem, ale Roman Červenka má znovu kotouč a David Krejčí otevírá skóre. Čas 6:03. První formace se prosazuje i v tomto zápase. Červenka. Kundrátek bude pálit a snižuje na 2:4. A další asistence pro Romana Červenku. A tohle je skvělá pozice pro Romana Červenku, který k 6 asistencím přidává svůj první gól. Nejproduktivnější hráč turnaje, 1:0. David Krejčí, Pastrňák, Červenka úplně volný a dává druhý gól. Skvěle, borci, tohle je dobrý začátek. Čas 4:58, Roman Červenka boduje i ve čtvrtém utkání tohoto turnaje. Červenka dostává kotouč, Ronek naznačil ránu, Pastrňák a Hansen v zákrok. Červenka. Krejčí, Pastrňák po druhé a je to 1:0. 11. bod pro Romana Červenku. Už teď je to jeho z tohoto pohledu nejpovedenější světový šampionát. Pastrňák. Krejčí a Červenka 2:0. Roman Červenka i druhá česká přesilovka je využitá. A znovu tady byla nová varianta. Červenka. A tady je rozjetý Krejčí, už je před brankou a dává gól! David Krejčí proměňuje přesilovku a Česko vede 1:0. Robert Červenka hned po vazování obrací skóre. 16. bod a turnaj pro Romana Červenku, čas 42:29. Během minuty a 38 sekund je tu obrat a vedení v boji o bronz. Červenka. Vychází ránka, je to hat-trick ještě. 8:4, David Pastrňák. A je stylové, že v té kombinaci byl Roman Červenka, který měl hat-trick před 11 lety v boji o bronz proti Rusku. Černá dekáda je u konce, po 10 letech má český tým medaily ze světového šampionátu po vítězství 8:4 nad Američany v souboji o třetí místo.